Tak čau, moje jméno je Honza, tady je se mnou Dom a my tě vítáme u dalšího WhatsApp Fučo. Doufám, že si vykročil z postele správnou, tou pravou nohou, ne jako Dom, který zaspal posilovnu dneska. Dome, co k tomu řekneš na obhajobu? Dostanu strašnou bídu, až tam půjdu. Tak, tohle není obhajoba. To není rozhodně, to je jenom fakt, já říkám tak, jak to bude. Každopádně tohle měl být speciální letní WhatsApp, měli jsme si tady udělat drinčík s paraplíčkem, měli jsme mít kolem krku kytky, hula hula tanečnice, akorát počasí nám nepřálo a bylo by to taky divný. No se na to vzali brejle dneska dokonce, jak výjimečně. Jeff Goldblumovky. Ale nevadí, jdeme na to. To i tak. Ještě než se pustíme... Počkej, ještě než se pustíš do novinek, lidi by měli dát odběr na náš kanál. Jestli ho nemáš, teď tam dej odběr. Můžeš pokračovat. Děkuju, Dome. Tak, když už máš ten odběr, tak se konečně můžeme pustit do novinek z blogu především, kde teď najdeš třeba tipy na to, jak, co si zabalit na letní dovolenou. Najdeš tam něco o Vapormaxech 2020. Tam najdeme hlavně. Já bych k tomu došel, Tak teď. A taky tam najdeš editoriál, kde já, Honza, dávám tipy na letní outfity, nevšední, na všední den. A Dome, koukal jsi na něj? Včera na meetingu to takhle měl otevřený na počítači blok a projížděla tam a byl ten článek a Honza před čema, to jsem já. To jsem nebyl před čema, to bojím před tebou. Ne, ty tam seděli všichni. Ale, no tak mám radost. To jsem já. Taky pojď sdílet se mnou a podívej se na to, jo? Slevy na našem e-shopu stále běží, jsou tam slevy až 60%. A dokonce Honza a spol z blogu pro vás ty nejlepší díly shrnuli do článku na blogu. Mm-hmm. Takže to zkontroluj a nakupuj. Yes, přesně tyhle ty dvě věci udělali. A máme tady ještě jednu, ještě než, který se týká toho, že jsem ti chtěl říct takovou obecnější věc a to, že Foodshop je absolutně plný letních věcí od čepic přes brýle po plavky, který Dom nemá, ale mohl by je mít, kdyby si je nakoupil na Foodshopu, jsou jich tam stovky, tak na to nezapomínej, že cokoliv budeš potřebovat na tu dovolenou a cokoliv si přečteš v tom článku na blogu, co si máš zbalit, že si máš sebou zbalit, tak všechno najdeš na Foodshopu. Já než jsem měl teď na dovolenou, tak jsem si na Foodshopu kupoval plavky. No vidíš. A je tam fakt na výběr. Jsou hodně věcí. Mezi jednou z mnoha novinek na našem e-shopu najdeš i nové Kangaroos s podtitulem Inside Job. A to, proč má Inside Job takový název vlastně, ti vysvětlí Honza, protože Honza o tom psal určitě blog. Ještě ne, ale bude tam a jde vlastně o to, že Kangaroos připravil takovou kolekci, kterou budou postupně vydávat a vždycky to bude teniska, o kterou se postará nějaký fakt velký jméno se sneaker kultury a bude v tom mít vlastně úplně volnou ruku, volný výběr, prostě to, jak chce, aby vypadaly tenisky, tak budou vypadat, je to ručně dělaný, proto i ta vyšší cenovka, ale je to vlastně úplně jako highlight, je to, co by všichni sneakerheadi měli mít u sebe. A no, mezi náma už jenom klasický Kangaroo tenisky jsou strašně moc kvalitní, jakože to jsou fakt jedny, jsou to asi reálně nejkvalitnější tenisky, co mám Kangaroo, takže fakt, že jo. A když si vezmeš potom, že jsou ještě, oni mají ty Made in Germany a tady ty jsou, těch je ještě míň kusů, takže na ně se jakoby na tu kvalitu ještě víc dbá, takže to bude, až bych se na ně měl kouknout na život. No koukneme se na ně klidně i tady, tak dej odběr a uvidíš, jak se na ně koukneme. Velmi oblíbená silueta Tinkera Hatfielda Nike Air Huarache je opět online v 5 barevných provedeních. V podstatě je to teniska, která poslední roky před rokem 2020 byla hodně populární, pak to byl trošku útlum, ale teď se vrací extrémně pohodlně. Vrací se hlavně v těch OG provedeních, přesně. OG shapech a takhle. A víš, z čeho ta teniska vychází, by the way, ten design? Tinker, jakoby čím se inspiroval? Ne. Jakoby neoprenem, že jo? Protože no jasně, jakoby tak... potapickým tím. Jo. A ještě ona ta teniska vypadá trošku jak vodní skútr. I těma barvama malinko. Ale to jakoby není, že je to přesně tím, ale neopren, vodní skútr, bang, všechno jde dohromady, všechno do sebe zapadá, ne? Yes. A ta teniska ty barvy extrémně jsou super, taky. Strašně pohodlná. Extrém pohodlná. Ty barvy fakt dobrý. Koukni na to.
Na náš e-shop také dorazila nová kolekce od značky Pleasures, na které by the way tenhle týden vyjdou Brand Facts, který jsem natáčel minulý týden. Ta značka je strašně zajímavá, ale to se dozvíš v tom videu. Ale mezi novýma věcma na našem e-shopu od Pleasures jsou tam mikiny, trička, kšiltovky, jsou tam i džíny. A hlavně košile, ty jsou úplně nejlepší za mě. Fakt jako barevný, takový pěkný Miami, prostě... Jo, chápu, takový ten. Ale i ty džíny jsou dobrý a jenom jsem chtěl říct k tomu, že Pleasures ty džíny nemá moc drahý, žádný ty kalhoty, jakože mají prostě třeba do 3000 a přitom jako jsou fakt jako kvalitní, takže... Nechápu, co tady ještě děláš. Až potom, co až ten odběr, tak běž. Nechápu, co tam ty kalhoty ještě dělají, no, kolika velikosti. Jasně, já myslím, jako spíš ty, jako běž, že na to koukáš a ještě si je neprohlížíš. No Pedro taky. Pro všechny slečny, dívky a tak dále máme na webu spoustu oblečení od různých značek, je tam Adidas, Reebok, Nike a tak dále. Nechtěl jsem to ale dávat jakoby zvlášť, ale spíš takhle jakoby dohromady, protože prostě je tam toho hromada. Běž tam, dámské oblečení, klikni, uvidíš, jak to bude dlouhý, skoro jako... Ale zároveň jako dámský oblečení, jakoby může si koupit i třeba kluk, když se mu třeba líbí mikina nebo tak. No já třeba teďka mývám problém s teniskama, s dankama, který vycházejí vždycky v těch dámských verzích a jsou mnohem ještě než ty pánský, co vycházejí. Že pokud to máš stejně třeba s oblečením, tak teď je ta šance jakoby si to pořídit, protože je to fakt hodně. Na web jsme nahodili obrovskou delivery od Jordan brandu. Nahodili fakt obrovský drop od Jordanu, je tam strašně moc triček. Hlavně triček, no. A jak řekl Honza, pokud chceš tričko. Tak jinde než kategorii Jordan u nás na webu na Foodshopu bych ho ani nehledal. Jsou fakt dobrý. Jenom pokud by si chtěl od jiný značky tričko. To potom... No jo, ale i tak si myslím, že nejdřív bys měl dát přece. Zkontrolovat určitě. To, no. Ale oni tam, jako těch triček je tam samozřejmě hodně, ale jsou tam třeba i super kraťasy, tam jsou PSG, nový věci tam přesně. Jsou. Takže. Podle mě bomba. A přesouváme se na releases, kde máme teďka tři modely. Na všechny máš dva dny, na to se hodně zaregistrovat. A první z nich jsou jedničky Jordany OG. Laser Orange. Laser Orange. Všiml jsi, že oni mají na jazyku na tom tagu, kde je Nike Air, tak on to tam má také fade. A vypadá to jak západ slunce nebo něco takového. Je to docela takový zajímavý detail. To je zajímavý detail. Já mám západ slunce teda rád. Já taky. A možná si dost pořídím i tady ty jedničky, protože to má taky západy slunce. No, když je vyhraješ na releases. No, jasně. A další release, který najdeš na platformě releases, by the way, na releases máš odkaz v popisku, takže si tam můžeš zkontrolovat. Hned pod tím tlačítkem na odebírat a lajkem. Přesně tak. Jsou tam ASICS Gel Kyrios, což je jakoby novější silueta od ASICS a je to ve spolupráci s Louis Zaviaroma, což je obchod, retailer obrovský, který má prémiový brandy a tak dále. Ta bota je dost divoká, není úplně pro každýho, ono to má nádherná taky... úplně. Mně se taky líbí na to, jak jsou barevný, až mě to docela překvapilo, možná si mě trošku na to namotal ty, ale mají i takový zajímavý materiál, to taky ten iridescentní, myslím, jak tak se tomu říká. Je to taky, že to trošku jako podle úhlu mění barvy malinko a tak. Takový, taková folie to vypadá. Takže... No o čem mluvíme, nejlíp zjistíš, jakoby když se na to podíváš přímo těch releases, je to fakt krásný a vyplatí se to, nebudeš litovat. Poslední novinka z releases jsou Air Jordan 4 Retro, krásně clean, krásně bílo, shadow, s červenými detaily. Jsou to trošku takový, vnímáme jako poor man's white cementy malinko, trošku, protože to má ten feel, ale zároveň oni nemají na jazyku ten štítek, co mají čtyřky s tím flight, ale mají vyšitýho Jumpmana, což měli ty LS čtyřky, což jsou taky lifestyleový čtyřky, které vycházely v roce 2001 a myslím si, že v roce 2016 vycházely jakoby znova v barvě Oreo a Columbia Blue. A jde o to, že prostě ten jazyk je jakoby celokožený, není tam, je to tumbled leather, není tam ten štítek. Je to zajímavý release, ale zároveň to na tom jazyku i na boku má tu klasickou síťku. Myslím si, že ta bota, asi jsem přemýšlím, jestli jsem se bavil s někým o nich, který řekl, že se mu nelíbí, zatím každý řekl, že se mu líbí. A není se čemu divit, protože jsou fakt dobrý. Líbí se tobě? Napiš nám do komentářů. Takže my ti děkujeme, že jsi s náma vydržel až do konce. Doufám, že ses dozvěděl nějakou novinku, která ti udělala radost, zahřála ti u srdíčka, popřípadě si něco nového koupíš.
a nezapomeňte dávat odběr na náš kanál, like na video, napiš nám nějaký hezký komentář a napište komentář pro algoritmus bez toho, abyste napsali komentář pro algoritmus. Yes, to je jako ty mýmy, že jo, prostě. Tak udělejte něco takového, ale v komentáři prostě. Překvap nás. Ty, právě ty mě překvap. On? Jo. Ne, jo, no ten. Tak ty.